Tomáši, dva vstřelené góly, včetně vítězného vítězství, 3-2 na Vsetíně, lepší comeback si zase nemohl přát, jo? No, tak ono to vypadá pěkně, ale spíš ten tým, že prostě je to tým, který hraje hodně s pukem, snaží se jak kdyby hodně napadat, že nikde nestojí, takže já si myslím, že spíš ten tým mě donutil k tomu výkonu, že když jsme hráli s někým, kdo stojí ve středním pásmu, tak se teď tolik nevybičuje, ale říkám, lepší test než Vsetín asi teďka momentálně v té lize není a za mě to bylo super, že zrovna na ten zápas to vyšlo. Když nepočítám necelých 6 minut ve Zlíně, tak si vlastně hrál po více než měsíci, tak jak se cítil? No, nic moc, no, tak jako s pukem samozřejmě jsem si nebyl tolik sebevědomý jak předtím, a pak jako samozřejmě fyzička chyběla, protože jak říkáš, já myslím, že to bylo nějakých 5 týdnů, vlastně já jsem nehrál, byl jsem zraněný a potom tu necelou třetinu ve Zlíně, tam jsem se znova zranil, tak to bylo takový aj na hlavu jako náročný, že vlastně chvilku zpátky a hned znova zraněný, ale prostě byla to věc, která se moc nedá uspěchat pod nějakýma práškama nebo pod něčím, prostě pořád to bolelo, tak jsme to museli dát ten čas. A zase bylo super, že mi trenéři jak tak vyšli v tomhle stříc a nechali mě odpočinout. A myslím si, že ten kádr máme natolik široký, že prostě kdokoliv zaskočí, tak i na těch výsledcích to bylo vidět, že se pořád vyhrávalo. Takže já si myslím, že v tom vůbec nebyl problém. A říkám, jsem rád, že mě jak kdyby kluci podpořili tím, že vyhrávali a trenéři, že mi dali dostatek prostoru na to se uzdravit. No. Zvláště pro tebe asi muselo být strašně náročné, že sledovat ty zápasy jenom z tribuny. No, strašný, to je nejhorší, takže. Teďka už se cítíš zdravotně úplně 100% v pořádku. To bych ještě neřekl, ale blíží se to tam, říkám, tím, že teďka mám vlastně do nového roku 2 zápasy, tak jsem to chtěl zkusit i přes nějakou mírnou bolest, zaplať pámu, to, co jsem měl, tak to vydržel nějakým způsobem, i když jsem to cítil, ale říkám, není to nic, že bych si nemohl hrát, no. Z tribuny pěkný zápas, tak bylo cítit i na ledě, že vlastně hrajou 2 nejlepší týmy soutěže. Já tak to asi není na mě, abych to hodnotil, to ať se zhodnotujou jiní, ale říkám, za nás určitě, nebo za mě osobně jeden z nejlepších testů, nebo možná ten nejlepší test, který teďka v té první lize může být v Vsetínu určitě, takže za mě jo, ale říkám, nebudu to víc hodnotit, ať se zhodnotujou jiní. Vy jste v minulé sezóně vlastně nezískali proti Vsetínu ani jeden bod, letos všechny 3 zápasy jste vyhráli při skore 12-4, tak co se změnilo, nebo vlastně jak jste našli ten recept na Vsetínu? Já si myslím, že je to jakože celkově ten tým prostě, že i když dneska jsme teda neprohrávali, ale když někdy náhodou prohráváme, takže je to prostě nebalíme zbraně a pořád bušíme a asi to každý ví, nebo mi dá za pravdu v tom, že když v hokeji máte náskok, tak se hraje mnohem líp, takže já si myslím, že skrz to teďka vlastně, co jsem nehrál ty poslední zápasy, byl jsem si dělat tak kluci vždycky v první třetině odskočili na 2-3 góly a pak se to nějak dohrávalo, ale věděli jsme, že v Vsetíně ty zbraně nesloží a šlapali do nás až do konce, tam párkrát byli blízko k vyrovnání, ale my jsme byli ti šťastnější a možná je to nějaký z loňského roku, že loni se nám to neodrážel, nebo naopak, když byl těsný zápas proti ním, tak oni ho vyhráli a letos se to přiklání na naši stranu, takže asi tak. Jak se ti hraje tady na Vsetíně dneska, zase parádní atmosféra, více než 3000 diváků? To je neskutečný, jako samozřejmě je to soupeř, ale musí se uznat kvalita diváků, hlavně tím, že chodí teďka před svátkama, je to takový schon, že mohli by myslet na jiné věci, a mi prostě na ten zimák přijdou, fandí slušně bych řekl, takže to pro hokejistu je jako to nejvíc, no, když jsou plný tribuny a fandí se a hraje se nahoru dolů, super. Vy jste si tak nějak předčasně po stromeček nadělili už 18-bodový náskok v tabulce, tak co na to říkáš, na tu vaši jízdu? Je to strašně fajn, ale vlastně oni mají o zápas mín, tak řekněme, že 15-bodový, ale jo, je to krásný jenom v tom vydržet, říkám, teďka ty zápasy mají třeba na úkor nějakých jiných výsledků, ale musíme se zdravotně dát dohromady a musíme pracovat na věcech, pořád jsou tam věci, hlavně v obranný pásmu, který nás zlobijou, takže na tom do toho teďka musíme vlastně ten leden únor do toho musíme šlápnout, ale samozřejmě tak na tu tabulku se dívá strašně pěkně. Blíží se Vánoce, tak co bys popřál fanouškům? Jenom to nejlepší, děkujeme samozřejmě, když to teďka není lehký období, takže nás jezdí podporovat do Kravaří a říkám hlavně zdravíčko a doufáme, že potom, až se to otevře u nás na zimáku, mělo by to někdy v půlce nebo ke konci ledna, takže přijdou a udělají pořádnou kulisu, protože my si vážíme tím, že aj autobusy se vypravují, že tam jezdí, fandějou, ale věřím, že u nás, jak se to otevře u nás, takže to bude zase úplně jiná atmosféra a že jsme teďka tou první půlkou nahlodali na to, aby prostě chodili se dívat na nás a podporovali. To je ještě zápas 29.12., tak budete mít nějaké volno teďka další, jakože si užijete taky Vánoce? Jo, vlastně ještě teďka 2 dny potrénujeme a pak 24, 25 a 20 máme volno tím, že se přeložil zápas s Litoměřicema a pak 26 se sejdeme a připravujeme se na Přerov a pak zase pár dnů volna, nový rok a začínáme 2024. Takže. Super, děkuji moc.